Robinson nerad viděl, že pátek chodí nahý a zhotovil mu z kozí kůže krátké kalhoty. Věděl, že kabátu není pátkovi potřeba, vždyť od narození běhá i v nejpalčivějším slunci nahý. Rex si na pátka již zvykl a přiběhl k němu, když ho pátek zavolal jeho jménem. Druhého dne odpoledne Robinson vyšel s puškou, aby v nejbližším okolí něco ulovil. Pátek, ozbrojen lukem a šípy, šel s ním. Šli údolím malého potoka. V jednu chvíli si chtěl Robinson vyndat z torby sekané olovo, aby nabil pušku. Podával pušku pátkovi, aby ji na chvíli podržel. Pátek se však počal třást a nechtěl na pušku sáhnout. Teprve na Robinsonovi domluvy pušku vzal, ale po celou dobu, co ji držel, se třásl byl přesvědčen, že v pušce sídlí hromy a blesky. Na kraji háje vyplašili hejno chocholatých slípek. Pátek jednu z nich šípem sestřelil. Robinson s úsměvem poplácal pátka po rameni. Pátek projevu chvály porozuměl a skákal radostí. Rek zatím přinesl zastřelenou slípku. Robinzna napadlo, že by měl pátka naučit co nejdříve střílet z pušky, aby v případě přepadení mohli se oba proti divochům bránit. Zatím došli k ohradě. Jakmile vešel Robinzen do ohrady, hrnuli se všechny kozy úprkem k němu. Pátek, vyda tolik rohatých zvířat utíkat s mekotem proti němu, vzal nohy na ramena a pádil z ohrady. Robinson dlouho přesvědčoval pátka, že kozy jsou zvířata naprosto krotká, že se jich nemusí bát. Na zpáteční cestě sestřelil pátek ještě dvě slípky. Obě se mu podařilo zasáhnout vždy na první ránu. Robinson obdivoval jistou pátkovou střelbu. V poledne pozoroval pátek s velkým zájmem Robinsona přivaření. Robinson vařil slípku v měděném kotlíku. Když voda v kotlíku počala vřít, maso se v ní převalovalo a vařící voda hlasitě bublala a se kotem vystřikovala kolem hrnce. Pátek uchopil dřevěný klacek a chtěl jim do masa v kotlíku bušit. Domníval se, že maso oživlo a chce z kotlíku vyskočit ven. Robinson tomu v poslední chvíli zabránil, jinak by byl pátek kotel s masem převrhl do ohně. Robinson poznal, že indiánští divoší maso nevaří, že je pouze pečou na ohni. Robinson zasedl s pátkem k obědu. Nejprve nalil do misek polévku. Podal pátkovi lžíci a ukazoval mu, jak má jíst. Pátek nemohl pochopit, proč musí nabírat tekutinu na tak malou nádobičku a z té teprve pít. Uchopil misku a ukazoval Robinsonovi, že bude pít polévku přímo z misky. Sotva přiložil misku s polévkou k ústům, se zděšením ji odhodil na zem. Ukazoval Robinsonovi na oheň v krbu a na svůj red. Tím chtěl říci, že v polévce je skryt oheň. Robinson trpělivě pátkovi znovu nalil polévku na misku a ukazoval mu, že bude-li jíst polévku lžící jako on, Nebude polévka pálit. Pátek chvíli Robinzen pozoroval a pak zkoušel jíst polévku lžící sám. Lžíce však se mu, než ji donesl k ústům, v prstech zvrtla a vylil si horkou polévku na bosé nohy. S divokými posunky skákal kolem stolu. Robinzen pak ukazoval pátkovi, aby do polévky foukal. Foukáním se polévka ochladí a nebude pálit. Pátek domnívaje se, že foukání do polévky je obřad, kterým se má z polévky vyhnat horký duch ohně, nabral plnou ližíci a foukl do polévky tak prudce, že mu polévka postříkala celý obličej. Opět vyskočil od stolu a nechtěl už k němu přisednouti. Ukazoval Robinsonovi, že mu stačí k obědu jenom chléb. Pátek byl přesvědčen, že duch ohně Robin neublíží, za to však jemu Pátkovi asi se mstí. Robinson Pátkovo počínání chápal a byl proto velmi trpělivý. Přiměl Pátka, aby znovu usedl ke stolu. Znovu mu ukázal, jak se má správně držet lžíce, jak má nabírat polévku, jaký má nést na lžíci k ústům. Než se tomu pátek naučil, notně se polévkou pobrindal a měl nakonec více polévky na těle než v sobě. Vařená slípka pátkovi chutnala. Robin znovu se zdála málo slaná a proto podal slánku i pátkovi a naznačil mu, aby si maso přisolil. Pátek dobře nepochopil, uchopil do špetky soli a dal do úst otřásl se, jako by dal do úst nějakou odpornou věc a sůl i s vařeným masem vyplivl. Robinson pak pátkovi ukázal, že maso se může posolit jenom jemně, a to dříve, než je vloží do úst. Posolil kousek masa a podal pátkovi. Pátek se opět odporem otřásl a sousto zase vyplivl. Posunky Robin znovu ukazoval, že mu sůl nechutná a že bude jíst maso bez soli. Z toho Robinson usoudil, že tito divoši patrně soli vůbec nepoužívají, že ji neznají. Robinson každou věc, kterou bral do ruky, nahlas pojmenoval a žádal po pátkovi, aby jí jméno opakoval. Pátek byl učenlivý a měl dobrou paměť. Lehce si pamatoval jména věcí, i když někdy maličko jejich výslovnost komolil. Robinson vycházel každý den na ohnivou horu, doprovázen pátkem i rekem, aby se podíval, neobjevíli se na ostrově zase divoši. Jednoho dne vzali s sebou rýč a zašli na místo divošských hodů. Vykopali jámu, pohřbili všechny kosti do jámy a nahrnuli na ně i všechen popel a uhlí z ohniště. Kůly, jichž divoši používali jako rožně, Robinson poručil pátkovi hodit do moře. K domovu se vraceli cestou přes svah ohnivé hory do údolí malého potoka. Cestou se Robinson podivoval pátkově obratnosti. Každý jím vystřelený šíp zasáhl cíl. Žádná zvěř, kterou spatřil, mu neutekla. Buď se mu podařilo zastřelit zvíře hned na místě, a nebo je zaskočil tak obratně, že mu přišlo do rány a pak je skolil. Přeběhl jim přes cestu Aguty a zmizel v houštině. Robinson za ním poslal reka, ale rek nemohl nijak zvíře z houští vypudit. Pátek pozorně prohlédl stopu nedaleko křoví a za chvíli zmizel Robinsonovi z očí. Uplynula chvíle a pátek se nevracel. Robinson byl mrzut. Nevěděl, máli ještě chvíli počkat na místě nebo jít pátka hledat. Usedl na kámen a čekal. Konečně zašustilo křoví a pátek se objevil. Nesl aguty, papouška a tři slípky. To všechno za tu chvíli nalovil. Robinson mu však dal najevo, že mu není vhod, když odbíhá a nechává ho na sebe tak dlouho čekat. Pátek však posunky ukazoval, že on by Robin znovu stopu vyčenichal a našel by Robinzna, ať by šel kamkoliv. Po chvíli naznačoval pátek posunky, aby se šli k potoku do Banánové zátoky. Robinson svolil. Pátek na břehu potoka zhodil torbu s úlovkem a připravil luk ke střelbě. Hleděl pátravě do vody. Za malou chvíli vystřelil šíp z luku a vytáhl z vody rybu podali Robinsonovi. Robinson mu poplácal uznale po rameni. Pátek tleskal jako dítě do dlaní a skákal radostí. Robinson se podivoval pátkově bystrosti, zraku i sluchu. Pátek bezpečně poznal sluchem, pochází-li šumot od zvířete velkého či malého, poznal, jak je zvíře vzdáleno. Ze sotva patrné stopy dovedl rozpoznat druh zvíře a také určit, jak je tomu dlouho, co zvíře šlo těmito místy. Robinson pak učil Pátka všem pracím. Naučil ho vyrábět cihly, řezat pilou, sekat sekerou. Pátek brzo dovedl obratněji a rychleji vykonávat některé práce než sám Robinson. Například dovedl dvakrát rychleji stáhnout kozu z kůže. Jednoho dne když se předpolednem vraceli spole, kde spolu žali šavlemi první úrodu pšenice a ječmene, našel pátek mrtvého Aguty. Aguty byl pravděpodobně poraněn nějakým dravcem a zahynul. Zvíře již silně zapáchalo. Když pátek zvedl mrtvolu zvířete, Robinson dával posunky na jevo, aby zdechlinu i hned zahodil. Pátek však prosil, aby ji mohl stáhnout z kůže. Robinson se ptal, co bude se zahnívajícím, odporně páchnoucím masem dělat a poukazoval na to, že i kožešina je hnilobou skažena a není k ničemu. Pátek významně zamrkal. Stáhl zvířátko i hned na místě z kůže. Kůži zahodil a páchnoucí maso nesl k velkému potoku. Vyhledal mělčinu a tam položil maso těsně u břehu. Robinson jen kýval hlavou a neříkal nic. Domníval se, že je to opět nějaký obřad, kterým chce pověrčivý pátek usmířit škodlivého ducha. Večer pak, když se setmělo, prosil pátek Robinsona, aby s ním šel k velkému potoku. Vzali sebou křesadlo a trout. Na břehu potoka rozdělal pátek oheň vyhledal suchou větev, zapálil a v místech, kde uložil nahnilé maso, držel hořící větev nad vodou. Ahle! Na agutím mase si pochutnávalo množství velkých raků. Pátek raky oslněné světlem snadno pochytal. Když Robinson pátka za tento nápad pochválil, pátek radostí křepčil kolem ohně. Za období dešťů, kdy se Robinson s pátkem zdržovali ponejvíc v jeskyni, učil Robinson pátka svému jazyku. Za tři měsíce se pátek naučil již tolik, že se s ním Robinson snadno dohovořil. Jednou, když Robinson spolu s pátkem vyráběli šípy, zeptal se Robinson, pověs mi pátku, jak se jmenuje ostrov, z kterého ty pocházíš? Země za měsícem. A jak se jmenují lidé, k nímž patříš? Karibové. Čím se živí? Lovem a někdy taky bojem. A proč bojem? Abychom získali kořist. Když jsi byl zajat, to jste napadli nějaký kmen? Ne, my jsme byli napadeni. Nepřítele vždy porazíme a zaženeme. Při poslední bitvě se vám to asi nepodařilo. Zvítězili jsme! Vykřikl pátek a uraženě se na Robinzna podíval. Robinzon se usmál. Kdybyste byli zvítězili, nebyli by tě nepřátelé přivezli sem, aby tě snědli. Proti mně jedinému bylo mnoho nepřátel. Zajali jen čtyři naše lidi, byli poraženi a uprchli. A proč tě vaši lidé neosvobodili? Nepřátelé nás odvezli v člunech na moře. A. Co dělá tvůj kmen, když zajme nepřátele? Zajatce sní? A proč jíte zajaté bojovníky? Zajatce obětujeme bohu ohně. Kdo sní zajatce, je statečný a silný. Statečnost nepřátel přenese bůh na živé bojovníky. A jedí vaši lidé zajatce také na tomto ostrově? Ano. Proč jezdíte právě na tento ostrov? Zde je Bůh ohně, zde nesmí žít nikdo z lidí, Bůh by ho zahubil. Tak Bůh ohně bydlí tady na ostrově a kde? Žijí tu již mnoho let a nikdy jsem ho neviděl. Bůh ohně bydlí na vrcholu hory. Když se rozhněvá, třese celou zemí, horu zapálí ohněm, spálí stromy, zvěř a spálil by i lidi. Robinson pochopil, proč divoši nehledali zmizelé druhy. Neodvážili se ze strachu dál na ostrov, aby nebyli zničeni bohem ohně. Proto také zůstal tento ostrov jinak velmi úrodný, divochy neobydlen. A nebojíš se, pátku, že zemřeš, když tu žiješ na ostrově? Nebojím, Robinzne, ty tu žiješ a Bůh ti neuškodí. Když neškodí tobě, neškodí ani mě, Kdybych tu byl sám, umřel bych strachy. S tebou se nebojím. Nebojíte se pátku cestovat tak daleko po moři v malých člunech? Známe dobře cestu na tento ostrov. Výjíždíme za příznivého větru. Jsou všichni tvoji krajané tak dobrými střelci jako ty? Ano. U nás malé dítě musí umět střílet lukem, jinak zemře hladem. Jak to? Když chce malý chlapec něco jíst, pověsí otec pokrm na větev stromu. Pokrm pověsí vysoko. Dítě nemůže dosáhnout rukama. Otec podá chlapci luk a šípy. Chlapec musí pokrm sestřelit. Když nesestřelí, nemá co jíst. Čím je chlapec starší, tím výše musí střílet. Tak se naučí střílet dobře. Co dělá tvůj otec? Ach, můj starý, ubohý otec. Vykřikl pátek a dal se do pláče. Mezi pláčem stále volal ach můj starý ubohý otec. Robinzna překvapila veliká lítost a nechtěl se již pátka vyptávat, proč tolik pláče. Pátek sám o tom pomlčel. Robinzon se proto domníval, že pátek teskní po zemřelém otci. Pátek dělal rád a ochotně všechny práce jen nerad pracoval na poli. Kdykoliv šli pracovat na pole, pátek jevil neochotu a mračil se. Robinson se ptal, proč nerad pracuje na poli. Pátek prohlásil, že práce na poli je práce zbytečná. Proč pěstovat na poli to, čeho všude roste na ostrově dost? Na ostrově roste mnoho ovoce, na ostrově je i mnoho zvěře. Stačí natrhat ovoce, nalovit zvěře a není třeba kopat hlínu na poli. Robinson pátka poučil, že práce na poli je velmi užitečná, že jim zabezpečuje chléb pro období dešťů, kdy nelze pro veliké liáky vycházet na lov. A pátek pomalu zvykal těžké polní práci. Před každým novým setím Robinson svá políčka zvětšoval. Pšenice i ječmen rostly již na dvojnásobně větší ploše než kukuřice. Ve volných chvílích Robinson učil pátka střílet z pušky. Nebyla to snadná věc. Po první ráně pátek zahodil pušku tak prudce, že by ji byl málem rozbil. Když se Robinson ptal, proč pušku zahodil, tvrdil pátek, že puška je živá a že mu skáče s rukou. Robinson trpělivě pátkovi vysvětloval, jak má mířit, jak má pušku držet až konečně pátek přemohl hrůzu z tajemného nástroje a po několika ranách se mu podařilo trefit i do terče. Když byl za to od Robinsona pochválen, dělal radostí kotrmelce. Robinson byl teď klidnější. Dva ozbrojení lidé ubrání se vetřelcům lehčejí než jeden. Puška je vydatnější zbraň než šípy a oštěpy. Robinson zajížděl s v člunu častěji do zátoky u rajského údolí. Pátek ovládal dokonale plavbu člunem. Člun, opracován nástroji, měl teď dokonalejší tvar, byl prostornější a byl i rychlejší. Z rajského údolí dováželi množství nového ovoce, které Robinson dříve neznal. Pátek objevil v rajském údolí vysoké keře, které jí jmenoval Ikao. Plody tohoto keře byly veliké asi jako holubí vejce a měly chuť podobnou švestkám. Pátek přinesl i hrušky, které Robinson kdysi ochutnal a tenkrát, patrně proto, že byly nezralé, chutnali trpce a Robinson se je bál jíst. Teď však poznal, že toto ovoce je nesmírně lahodné chuti. Bylo to ovoce avokádového stromu, který je dnes znám též pod jménem Perzea přelahodná. Díky pátkovi obohatil Robinson značně svůj jídelní lístek. Teprve teď poznal, že po všechna léta chodil tu kolem tolika dobrého ovoce a nejedl je jen proto, že je neznal. V rajském údolí bylo i mnoho stromů podobných palmě, pod její korunou rostlo melounovité ovoce, velmi lahodné a osvěžující chuti. Pátek nazýval tento strom papája. Jednou zastihla robinzna a pátka na cestě z rajského údolí bouře. Vytáhli člun na břeh a čekali, až bouře přejde. Bouře přešla, ale moře bylo stále ještě vzduté, takže se nemohli odvážit pokračovat v plavbě domů. Chtěli rozdělat oheň, aby si upekli kus želvího masa. Nebylo lze najít kousek suchého dřeva. Pátek natrhal papájových listů, zabalil do nich lístky želvího masa a zatěžkal mezi dvěma velkými kameny. Když po hodině maso z listů vybalil, bylo křehké jako pečené. Pátek ukázal Robinsonovi i menší strom, jejž nazýval Lvajava. Byl podobný naší hrušce s neobyčejně chutnými dužnatými plody. Plody voněly senem. Pátek jednou mile překvapil Robinsona, když mu tyto kvajavové plody podal pečené v popelu. Byly neobyčejně chutné. Když Robinson poznal víc než 20 znamenitých druhů ovoce, které teď s pátkem zhromažďovali ve své spíšce, pochopil pátkovou nechuť k zemědělské práci. Ostrov by opravdu stačil snadno uživit člověka. Některé ovoce bylo nejen lahodné chuti, ale i vydávalo nesmírně příjemnou vůni. Například anona. Plod tohoto nízkého stromu se podobal obrovské jahodě. Byl sladce na kyslé chuti a vážil přes 2 kilogramy a některý byl i víc než čtvrt metru dlouhý. Rostl tu na ostrově i jiný druh anony s plody kulovitými, většími než lidská hlava a některé vážily až 7 kilogramů. Pod drsnou, zeleně šedou korou byla sněhobílá dužina, měkká jako hustá smetana a silně voněla. Robin znovu připomínala chutí dušená jablka s jahodami a angreštem ve smetaně. Když jednou Robinson prál v potoku košile a u brusy, učil pátka, jak má laťku ve vodě mnout rukama, aby z ní pouštěla špína. Pátek brzo pochopil, zamrkal na Robinzna a řekl: Pátek přinese něco, co pomůže. A odběhl. Asi za půl hodiny se vrátil. Přinesl v torbě od někud plody podobné třešním červenavě žluté barvy. Z těchto třešní vyloupal černá lesklá kulatá semínka a dužinu dlaněmi rozetřel v hrnci ve vodě. Voda byla za chvíli plná mídlové pěny košile namydlená touto pěnou a praná ve vodě s rozetřeným ovocem, zbavovala se špíny tak rychle jako nejlepším mídlem. Ovoce, které pátek přinesl, bylo ze stromu, jenž se pro tuto vlastnost jmenuje mídelník. Než uplynul rok, naučil se pátek dokonale zacházet se všemi nástroji, ať už to byla sekera, dláto, hoblík či nebozes. Robinson se směle mohl dát do stavby nové lodi. Vypravil se zpátkem na severozápadní část ostrova, kde měl již dávno vyhlédnutý mahagonový strom. Trvalo celý měsíc, než se Robin zpátkovou s pátkovou pomocí podařilo strom porazit a oddělit 10 metrů dlouhou část jeho kmene. Dutinu v kmeni vysekávali sekerou i dlátem a pomáhali si již havým uhlím. Jednou při této práci mluvil Robinson o tom, že se chce pokusit s tímto člunem plavit k zemi, kterou je za jasných dnů vidět na západním obzoru z temene ohnivé hory. A proč chceš, Robinsone, plout do této země? Protože tam žijí bílí lidé, jako jsem já. Tobě se, Robinsone, nelíbí tento ostrov? Nelíbí, hm, milý pátku, ale stýská se mi po bílých lidech. Mezi bílými lidmi jsem se narodil a chtěl bych se opět mezi ně vrátit a žít s nimi. Chtěl bych se pátku vrátit do své vlasti. No, co když tě, Robinsne, bílí lidé nepřijmou? Bílí lidé mě rádi přijmou. Snadno se s nimi domluvím, pátku. Jeď tedy, Robinsne, do země za měsícem. I tam žijí bílí lidé. Co říkáš, pátku? Vykřikl překvapeně Robinson. Bílí lidé? Jako to, že by mezi vámi žili bílí lidé? Nikdy jsi o tom nemluvil. Mluv tedy. Před mnoha měsíci přijeli k našim břehům bílí lidé. Jsou tak vousatí jako ty robinzne, Žijí u nás. Opravdu, pátku? Nemýlíš se? Vzrušeně se tázal Robinson. Nemýlím se. Jsou bílí, jsou fousatí. Naučili se naši řeč. Rozumějí nám a my jim. A Víš, kolik je těch bílých lidí? Pátek se dosud nenaučil z paměti počítat. Položil vedle sebe několik kamínků. Robinson kamínky počítal. Bylo jich jedenáct. Robinson teď uvažoval, jací by to mohli být lidé. Napadlo ho, že to budou trosečníci z korábu, který tu naposledy u ostrova stroskotal. Bouře jistě zahnala jejich člun k ostrovu, který nazývá pátek zemí za měsícem. Pátkovo sdělení zna velmi potěšilo. Rozhodl se, že jakmile člun bude hotov, vypraví se s pátkem pro bílé trosečníky. Vyptával se pátka, jak daleko je jeho ostrov a kolik hodin plavby potřebuje jejich člun. Pátek se na chvíli zamyslil a pak řekl, když ráno vyjde slunce, vyjedeme na moře. Když je slunce nad naší hlavou, vidíme hory tohoto ostrova. Z toho Robinson usuzoval, že cesta trvá nějakých šest nebo sedm hodin. Kdyby zpátku opět přijel k svým lidem na ostrov, měli by radost? Měli by radost, nemohl bych však říct, že jsem žil zde na tomto ostrově. Proč bys to nemohl říct, pátku? ptal se udiveně Robinson. Z této země Boha ohně se ještě nikdo nevrátil. Věřili by, že se vrátil můj duch, proto by mi nikdo nepodal jíst a pít, nesměl bych s nimi bydlet pohromadě, nesměl bych říci, že jsem tu žil. A co bys jim tedy pátku řekl? Řekl bych, že jsem žil v zemi před měsícem. A kde je země před měsícem? Země před měsícem leží v tu stranu, odkud vychází slunce. Je daleko. Cesta k té zemi trvá od východu do západu slunce. Tam žijí také Karibové? Ano, s námi dosud nikdy nebojovali. A věřili by ti tvoji lidé? Věřili. Stalo se už, že tam uprchli naši lidé z nepřátelského zajetí a pak se vrátili domů. To by mě tvoji lidé také vyhnali, kdyby věděli, že jsem ze země Boha ohně. Tebe by se báli a ctili by tě. A kdybychom přijeli k tvým lidem spolu, také by tě zavrhli? Kdybych přijel s tebou, věřili by, že jsi mě chránil. A proč by se mě tvoji lidé báli? Řekl bych jim, že žiješ v zemi Boha ohně. Řekl bych, že dovedeš zabít nepřítele ohněm, kouřem a hromem. Řekl bych, že jsi mě vysvobodil. Moji lidé by se ti klanili, Robinzné. Řekl bych jim pátku pravdu. Řekl bych jim, že jsem člověk jako oni. Hm, nevěřili by ti. Což bílé lidi, kteří připluli v člunu, jak říkáš, k vašim břehům, také uctívali? Sám si řekl, že je přijali mezi sebe a nijak se jich nebáli. Bílí lidé připluli z neznámého moře. Byli hladoví, žízniví, slabí a nemocní. Naši lidé jim dali pít a jíst bílí lidé neměli pušku, neměli ani luk, ani šípy. Až postavíme pátku loď, zavezu tě k tvým lidem. Pojedeš rád? Nepojedu, Robinzne. A proč pak? Vždyť si plakal pro svého otce. Otec, otec bojoval vedle mě, viděl jsem, jak klesl, jistě zemřel. Máš tedy matku? Můj otec měl jedna, dvě, tři, čtyři pět, šest žen, počítal pátek na prstech. Robinson pochopil, proč se pátek nikdy nezmiňoval o své matce. Divoši na karibských ostrovech žijí pohromadě s několika ženami. Chci být stále s tebou, Robinzne, řekl po chvíli pátek. Já však v tvé zemi pátku zůstat nemohu. Ty zůstat můžeš, tam je tvá vlast, tam jsou tví lidé, mezi ně patříš, vrátil bych se bez tebe. Po těchto slovech pátek posmutněl a odvrátil svou tvář. Co je ti pátku? zeptal se Robinson. Robinson nemá pátka rád, proto stavíš Robinsoné loď, abys mě od sebe odvezl. Tu pátek vyskočil a podal Robinsonovi pušku. Proč mi podáváš pušku? ptal se udivený Robinson. Zap pátka, Robinzne, pátek nechce bez Robinzna žít. A pátek poklekl, položil před Robinznem hlavu na zem a hořce plakal. Robinson, pohnut takovým projevem lásky tohoto prostého divocha, pohladil mu vlasy a řekl. Neboj se, pátku, zůstaneš u mě tak dlouho, pokud budeš chtít. Když pojedeme spolu do země za měsícem, vrátíme se spolu zase zpět pátek objal nové nohy, potom vyskočil a křepčil kolem Robinzna a metal radostí kotrmelce. Kapitola 20. Robinson s pátkem se vypravují na cestu do země za měsícem. Nové vzrušující události. Pátek se zhledává se svým otcem a Robinson s Evropanem. Uplynulo opět půl roku, než byli Robinson s pátkem se svou prací na člunu hotovi. Sotva skončili práci na člunu, nastal žně. Stádo kos v ohradě se rozmnožilo již na 20 kusů. Tento počet Robinsonovi již úplně stačil. V údolí Velkého potoka zřídil Robinson s pátkem ještě jedno pole pro obilí a sklízeli teď dvakrát do roka slušnou úrodu pšenice a ječmene. Dříve Robinzen drtil zpátkem zrno z klasů ručně mezi dvěma deskami. Teď si pořídili cepy a obilí vymlátili velmi brzo. Čistil je na malém sítku, doneseném z kuchyně z troskotaného korábu. Mouku z korábu již dávno spotřebovali a do prázdných pytlů teď dávali obilí. Robinson za pátkový pomoci přivlekl do jeskyně velký balvan a kladivem a dlátem vyhloubil v něm na 10 cm hlubokou jímku v podobě misky. Vhodně opracovaným kamenem drtil v jímce zrna. Práce šla teď daleko rychleji od ruky a mouka byla i jemnější. Hned po jarních deštích zaseli. Robinson se chystal na cestu k pátkovu ostrovu pořizovali již hlavní výstroj loďky. Hrubě opracovaný člun kotvil před jeskyní v zátoce. V květnu byl již v člunu vstyčen stožár a na něm svítila bílá plachta. Na zádi člunu se klenula nad kabinou střecha, upletená z proutí. Střechu potáhl Robinson ještě plachtou, důkladně napuštěnou rozpuštěným lojem, aby voda po mastnotě stékala a nepromáčela se dovnitř. V kabině byly po stranách i dvě lavice. Mezi nimi pak úzký, pohodlný stůl. Z kabiny se dalo řídit dvěma provazy i kormidlo. Robinson zařizoval člun podle člunu Abdel na který se dobře pamatoval. Robinson s pátkem podnikli plavbu kolem ostrova. Za této plavby byl Robinson pátkem přímo nadšen, když viděl, s jakou obratností dovede tuto plachetnici řídit. Koncem května, když nastalo stálé počasí, chystal se Robinson vyrazit na moře. Loď zatím kotvila v ústí velkého potoka, protože ústí malého potoka bylo v této době již velmi mělké. Bylo i nebezpečí, že příliv, který tu zvedá vlny do velké výše, by mohl na mělčině člun převrátit. V ústí velkého potoka se zátoka mírně stáčí a je proto i víc chráněná před prudkým přílivem. Konečně přišel den, kdy Robinson skončil všechny přípravy k odplutí. V lodi již měli zásoby uzeného masa, chleba a ovoce. Soudky i tykvice naplnili vodou ze studánky, měli i soudek s kořalkou a hrubý pitlík sucharů. Robinson připravil zásobu jídla na celý měsíc a vody na 14 dní. Věděl, že na zpáteční cestě se bude plavit v člunu 11 trosečníků. Na to je dobře se připravit pro všechny případy. Také na ostrově udělal potřebná opatření. Kozám otevřel obě ohrady, aby měli dosti místa i pastvy. Kozy odvedl ze stáje do ohrady. Reka a papouška vezme sebou. Všechny věci dopravili do člunu v malé lodici. Potom loď řádně ukotvili. Brzo ráno před východem slunce vezmou zbraně a půjdou pěšky k člunu, aby vyjeli na širé moře směrem k Pátkovu ostrovu. Robinson, byl z nastávající cesty tak rozčilen, že nemohl usnout. Obával se, aby se za své plavby na širém moři náhodou nesetkali se skupinou divošských člunů. Budou mít pravda sebou všechny zbraně, ale ubránili by se divochům, kteří je mohou obklíčit ze všech stran? Robinson se stále ještě rozmýšlel, máli se této plavby odvážit. Což má zaručeno, že domorodci, když spatří dva ozbrojené lidi, je přijmou tak míru milovně, jako přijali neozbrojené hladem vysílené Bělochy? Co když uchvátí lodici mořský proud? Stačí dva lidé, aby ji z proudu vymanili? V suchém období není třeba se obávat bouří, ale strhne se často i nenadálá prudká vychřice, zvlní moře a pro nízkou lodici s plachtami by to byla jistá záhuba kdyby měl aspoň kompas. Nebylo by to přece jen hazardování s životem teď, když se již blíží ke konci osmý rok pobytu na ostrově. Teď, když tu má spolu s pátkem život daleko bezpečnější, lehčí i radostnější. Tyto myšlenky se Robin znovu honily hlavou po celou noc, takže usnul až k ránu. Když se ráno pátek probudil, bylo slunce již nad obzorem. Bylo mu divné, že Robinson ještě spí. Vždyť chtěl vyplout na moře před východem slunce. Snad odložil odjezd, myslil si pátek a šel se podívat, kolik je hodin. Když se vrátil, Robinson se právě probudil. Seděl na posteli a mnul si oči. Pojedeme, Robinzne? je osm hodin. Proč si mě pátku nevzbudil, mrzutě se ptal Robinson. Když jsem vstal, byl již den, myslil jsem, že už nikam nepojedeme. Dnes už opravdu nepojedeme, zabručel Robinson a myslil si. To jistě sama prozřetelnost dává mi najevo, abych plavbu odložil. Obrátil se k Pátkovi. Pojedeme později. Musíme naši loď ještě lépe vyzkoušet. Zítra podnikneme znovu plavbu kolem ostrova. Popolední poslal Robinson Pátka na ohnivou horu, aby se rozhlédl po moři. Pátek se vrátil z ohnivé hory neobyčejně brzo a velmi udýchán. Robinsne, Robinsne, čluny na moři, čluny jsou na moři. Jeden, dva, tři, čtyři, pět člunů. Robinson podal pátkovi pušku, sám vzal pušku a dvě pistole dalekohled a běželi rychle na ohnivou horu. K ostrovu připlouvalo od severozápadu pět člunů byly vzdáleny ještě asi přes kilometr. Robinson se podíval směrem k jeskyni. Z komínu vystupoval kouř. Běž pátku, rychle a uhas v krbu oheň. Pušku nech zde a utíkej, co můžeš a hned se vrať. Pátek dlouhými skoky odběhl. Robinson, ukryt za keři, pozoroval dalekohledem čluny. V každém člunu bylo šest divochů. Robinson se obával, že zamíří-li divoši do vzdálené zátoky, nebude jim moci překazit hnusné hody a osvobodit oběti. Když si pomyslil, že se s těmito lidojedy mohl dnes potkat na širém moři, zamrazilo ho v zádech. Jak bylo dobře, že zaspal a cestu odložil. Čluny mířili přímo k ohnivé hoře. Pátek se zatím vrátil. Robinson půjčil Pátkovi dalekohled a řekl, podívej se, nejsou-li v člunech náhodou tvoji krajané, poznal bys je? Pátek přikývl. Když po chvíli odložil dalekohled, řekl, to nejsou lidé ze země za měsícem. Podle kresby na těle jsou to zlí lidé ze země večerní hvězdy. Jistě přepadli náš ostrov, s nimi jsem už bojoval, jsou zlí, velmi zlí. Země večerní hvězdy je na západ od země za měsícem. Zatím již čluny minuli banánovou zátoku a pluli přímo k hodinovému misu. To jistě přistanou v zátoce před jeskyní, napadlo Robinzna a krev se mu vehnala do hlavy. Obrátil se k pátkovi. Musíme rychle do jeskyně. Běželi, co jim nohy stačili, aby dorazili k jeskyni, dřív než divoši vplují do zátoky. Jaké štěstí, že jsem zakotvil svůj člun v ústí velkého potoka. Teď by ho byli objevili. Když Robinson s pátkem doběhli k jeskyni, divoši byli již ve středu zátoky. Mířili k ústí malého potoka. Robinson s pátkem je pozorovali z jeskyně otvorem nad dveřmi. Divoši měli jen oštěpy. Robinson se ptal pátka, proč nebývají ozbrojeni také luky a šípy. Pátek vysvětlil, že k náboženským obřadním hodům berou pouze oštěpy. Na tomto posvátném ostrově se nesmí lovit zvěř, aby se bůh ohně nehněval. Pátek Robinson ujistil, že ani tito divoši neznají střelné zbraně a budou poděšeni právě tak jako on, když poprvé uslyší ránu z pušky. Budou myslit jako on, že Robinson je posel samotného boha ohně. Robinson nechtěl při osvobozování zajatců prolévat krev. Věděl, že divoši nevraždí zajatce z krvelačnosti, ale jen proto, že to přikazuje jejich náboženství. Vždyť pátek také jedl dříve lidské maso a dnes je již přesvědčen, že zabíjet bezbrané zajatce je zločin. Proto nabil Robinson pušky drobně sekaným olovem, kterého používal na lov ptáků natloukl do pušek hodně střelného prachu, aby rána byla hřmotná a vydala co možná nejvíc kouře. Divoši v pevné víře, že na tomto posvátném ostrově nemohou bydlit lidé, budou polekáni již tím, když se před nimi objeví. Zatím vytáhli divoši při ústí potoka čluny na písek a rozběhli se do lesa pro dřevo. Potom jako obvykle založili oheň a počali svůj válečný tanec. Jejich zpěv, kterým dodávali rytmu stanci, se chvílemi podobal řevu a vytíšelem. V této chvíli upozornil pátek Robinsna, že bude nejvhodnější, když se vydají nejkratší cestou k místu, kde měli divoši své čluny. Robinson zavřel reka do jeskyně, aby je neprozradil štěkotem. Pak přelezli plot a plížili se v největší tichosti vysokou trávou k člunům pátek radil Robinsonovi, aby, až se doplíží k blízkosti člunů, vyrazili s velkým křikem z úkrytu a upozornili tak na sebe všechny divochy. Divoši prý budou velmi překvapeni a než se vzpamatují, vypálí do nich Robinson s pátkem ze všech pušek. Pátek ubezpečoval Robinsona, že nastane pak mezi divochy hrůza a zmatek. Zmatku pak využijí k osvobození zajatců zatáhnou čluny se spoutanými do moře a rychle vyplují. Na člunu budou mít již dosti klidu, aby opět nabili pušky. Kdyby se snad divoši vzpamatovali a člun chtěli pronásledovat, mohou do nich z člunu vypálit opět ze svých pušek. Robinson s pátkovým návrhem plně souhlasil. Hle, jak je pátek bystrý, myslí si Robinson. Dovede vyzrát na divochy, protože sám divochem byl. Pátek po chvílce ještě šeptal Robinsonovi, aby zamisem slunečních hodin přirazili ke břehu a vynesli zajatce. On, Pátek, že nanosí do loďky kameny a loďku potopí. Divoši se budou domnívat, že poslové boha ohně si odnesli sami své oběti. Robinson se opět divil Pátkově moudré, prozíravé úvaze je opravdu rozumná, budou-li se divoši chovat tak, jak se pátek domnívá. Když se Robinson s pátkem doplížili na dva kroky k loďkám, vyskočili z trávy. Robinson vystřelil s obou pistolí do vzduchu a pátek vyrazil divoký řev. Divoši ustali v tanci a zůstali na místě jako strnulí. S vytřeštěnými zraky plnými hrůzy hleděli na dva muže, jimž se nad hlavou vznášel oblak dýmu. Robinson vykřikl PAL a současně s pátkem vypálil dávku drobně sekaného olova do divochů. Zarachotila rána jako hrom. Divoši křičeli hrůzou i bolestí. Mnozí z nich byli poraněni drobným olovem. Když se rozptýlil oblak kouře, nespatřil Robinson u ohně ani jednoho divocha. Všichni zmizeli v blízkém lese. Robinson s pátkem rychle prohledali čluny. V jednom z nich leželi spoutání divoch a vedle něho tiše sténa je evropsky oblečený běloch s plnovousem. Robinson s pátkem rychle vtáhli loďku na moře a vskočili do ní. Pátek vesloval a Robinson vzadu řídil veslem směr. Snažili se, aby byli brzo co nejdál v bezpečí. Na pobřeží se dosud nikdo z divochů neukázal. Tivoši se opravdu domnívali, že Bůh ohně poslal své posly a vzal si sám své oběti. Byli přesvědčeni, že jen Bůh ohně sám se může zjevit za blesků a hromu, jako toho právě viděli. U slunečního misu Robinson a Pátek nabili pušky a dvakrát vypálili do vzduchu. Zahalení kouřem zmizeli na to zamysem slunečních hodin. Drobná zranění, která divoši utrpěli, myslí si Robinson, se jim brzo zahojí. Podařilo se osvobodit zajatce, aniž utratili přitom jediný život. Za misem slunečních hodin vytáhli Robinson s pátkem člun na písek. Rozřízli nožem pouta zajatců na rukou a na nohou a vynesli je na břeh. Pátek položil do prázdného člunu velký kámen a potopil jej. Evropan byl muž asi čtyřicetiletý, v chatrném již obleku, velmi zmořený přestálými útrapami a chvěl se na celém těle. Robinson se ho zeptal, kdo je. Zajatec zašeptal, Christianus, Hispanus. Robinson porozuměl, že říká křesťan a španěl. Druhý zajatec byl asi padesátiletý divoch byl snad v ještě horším stavu než Španěl. Nemluvil, jen tiše sténal. Náhle se pátek na něho s výkřikem vrhl, objímal jeho hlavu, pak vyskočil a divoce skákal kolem. Hned na to se opět vrhl na starého muže, objímal ho a plakal. Robinson se v prvém okamžiku domníval, že pátek snad zešílel – vrhl se Robin znovi k nohám, počal je objímat, hned na to zase vyskočil a tiskl divochovu hlavu na svou hruď. Co se to s tebou děje, pátku? zvolal Robinson. Můj otec, můj otec, můj otec je živý, můj drahý otec. A pátek skákal, dělal kotrmelce, hned plakal, hned se smál. Oba zajatci byli tak zesláblí, že se nemohli udržet na nohou. Robinson s pátkem je odnesli k ohradě. Uvolnili zatarasený vchod a oba zajatce uložili v jeskyni. Španěla uložil Robinson na své a pátkova otce na pátkovo lože. Pak se zeptal Španěla, co ho bolí. Ptal se Španěla latinsky. Španěl mu však odpověděl docela slušně anglicky. Prosil o vodu, neboť od rána nedostali pít. Robinson poslal pátka i hned pro čerstvou vodu a zatím podal oběma zachráněným doušek rumu. V malé chvíli byl pátek zpátky s vodou. Oba hosté hltavě pily. Když ukojili žízeň, vzpamatoval se nejprve španěl, že se i posadil. Rozhlížel se zvědavě po jeskyni. Všemu připadalo jako vesnu, vždyť když už po nich sahala smrt, objevili se tito dva podivní lidé oblečení v kožešinách a přitom vyzbrojení moderními zbraněmi. Pátkův otec nechtěl uvěřit, že je na světě. Byl přesvědčen, že si pro něho přišel Pátkův duch spolu s duchem toho bílého muže. Je snad již teď v posmrtném životě u Boha ohně. Pátkovi dlouho trvalo, než otci vysvětlil, že ani on, ani Robinson nejsou duchové, ale že ho právě zachránili od jisté smrti. Po chvíli oba zajatci usnuli. Robinson postavil žebřík k otvoru nad dveřmi a díval se dalekohledem do zátoky, jsou tam ještě divoši. Čluny zmizely. Robinson poslal pátka, aby opatrně proskoumal okolí jeskyně pátek se po chvíli vrátil a sdělil, že kolem zátoky není již nic podezřelého. Ohniště jež divoši zapálili dosud doutná. V okolí však nenalezl ani mrtvého, ani živého divocha. Všichni prchli v člunech. Robinson pak vystoupil s pátkem na vrchol ohnivé hory. Spatřili na moři čtyři čluny, rychle se vzdalující severozápadním směrem. Robinson dívaje se dalekohledem napočítal, že se divoši vracejí v plném počtu. Ani jeden z nich není těžce raněn, neboť všichni v člunech seděli. Teď snad jim zajde chuť vracet se na tento ostrov, myslí si Robinson. Rozradostněný Robinson pokynul Pátkovi, aby na oslavu dnešního vítězství a osvobození dvou lidí vypálil z pušek do vzduchu. Hned potom, když vyšly rány, Robinson nasadil k očím dalekohled a pozoroval domorodce. Všichni se ohlíželi nahoru, nad níž se vznášel obláček dýmu. Robinson zřetelně viděl, jak zoufale teď veslují, aby byli co nejdál z dosahu sídla boha ohně. Potom se Robinson s ubírali k domovu. Odpoledne Robinson s odvezli všechny zásoby z plachetnice zpět do jeskyně. Loď našli v naprostém pořádku. Prázdnou plachetnici pak odvlekli nějakých sto kroků proti proudu velkého potoka, kde ji přivázali ke stromu. V těchto končinách již bujně vyrůstal nový les. Plachtu Robinson ze stěžně sundal a dopravili z vesly do jeskyně. Pátek pak přivedl z ohrady do stáje čtyři kozy do jnice, aby měli ráno čerstvé mléko. Cesta kolem ostrova byla teď odložena na neurčito. Druhého dne připravil Robinson hostům dobrý a bohatý oběd. Polévku z želvího masa, narožní opékané slípky, koláč nadívaný ananasem, sír a ovoce. Španěl byl již docela svěží, jen pátkův otec byl dosud zesláblý a málo jedl. Španěl obdivoval Robin domácnost. Po obědě usedl Robinzem se Španělem do stínu stromů před jeskyní a Španěl mu vyprávěl o svém dosavadním životě. Jmenoval se Fernando López a pocházel z Kádizu. Vyprávěl, jak před deseti lety zakoupil v Brazílii při řece La Plata plantáže cukrové třtiny – Zabýval se i obchodem s vzácnými brazilskými dřevy. Poslední nešťastnou cestu konal do Španěl k své rodině. Vezl náklad vzácného dřeva a cukrové třtiny. Když se plavili již třetí týden, zastihla je nedaleko amerického pobřeží hrozná bouře. Loď dostala trhlinu, voda pomalu zaplavovala spodní prostory. Kapitán, domnívaje se, že je ještě blízko amerických břehů, dal vypálit salvu z děl. Po nějaké chvíli se objevilo na pravém boku lodi v dálce světlo. Zaradovali se, že budou zachráněni. Ve strašném orkánu však bylo těžko manévrovat lodí. Kapitán se snažil řídit loď směrem k světlu na pobřeží. Bouře však ulomila kormidlo. Stěžně přerazila a smetla do moře. Loď byla hnána bez kapitánovi vůle, narazila na skalisko, vyprávil Španěl. Světlo na pobřeží jsme ztratili. Loď se rychle potápila. Nastoupili jsme do člunů, ale čluny se nedali v rozbouřeném moři vůbec zřídit. Ve strašném chvatu a zmatku nevzali jsme s sebou do člunů ani jídlo, ani vodu. Domnívali jsme se, že pobřeží je vzdáleno několik set metrů, Náš člun však byl vychrem zahnán na moře a uchvácen mořským proudem. V naprosté tmě ztratili jsme se brzo ostatním člunům. Nevím tedy, co se stalo s ostatními. Druhého dne k večeru se rozpoutala nová bouře a ta hnala naši lodici směrem opačným. Teprve čtvrtého dne za raního úsvitu, když jsme již všichni leželi na dně člunu, nevyslovitelně mučení žízní, neschopni pohybu, objevil se na obzoru pruh země. To nám dalo tolik síly, že jsme uchopili vesla a po několika hodinách přistáli u ostrova, který k naší hrůze byl obydlen divochy. Divoši však nás přijali velmi vlídně, poslali nám hned vodu a pečené ryby. Přijali nás opravdu přátelsky, třeba že moji druhové se ustavičně báli, že až se uzdravíme, odvezou nás dovnitra ostrova a tam snědí. Křivdili jsme jim, nic takového nezamýšleli. Naučili jsme se jejich řeči, naučili nás zacházet s lukem i oštěpem. Lovili jsme s nimi zvěř, sbírali ovoce a pomáhali jim při větších loveckých výpravách na moři. Po čase jsme si postavili vlastní chýši a v ní žili všichni pohromadě. Z dvanácti nás do této doby zbylo osm. Dva druzy zemřeli brzo po zachránění a dva zahynuli v moři přilovu. lovu. Přede dvěma dny byl ostrov přepaden již po druhé za našeho pobytu divokým kmenem ze sousedního ostrova. Pomáhali jsme domorodcům v boji s nepřáteli. Dva z našich padli a já byl s tímto domorodcem zajat. Na ostrově zbylo tedy ještě pět mých druhů. Kde jste se, příteli, naučil anglicky? zeptal se Robinson můj společník a obchod vedoucí je angličan. Obchodujeme s anglickou firmou v Londýně. Já se od svého společníka naučil anglicky a on ode mě španělsky. Jakého zaměstnání jsou vaši krajané? Jsou to vesměs námořníci. Když Španěl skončil své vyprávění, pověděl Robinson, že to byl on, kdo v oné bouřlivé noci na pobřeží rozdělal oheň, když španělský koráb stroskotal nedaleko odtud. Robinson pak vše podrobně vyprávěl až do chvíle, kdy se chystal zpátkem na cestu, aby vysvobodil Španělovi krajany a přivezl je na tento ostrov. Moji druhové by vám byli jistě za to nesmírně vděční, kdyby tu mohli žít společně s vámi. Toho večera nemohl Robinson opět usnout. Vzpomínal na prvé dny před osmi lety. Hle, splnilo se konečně jeho přání. Bude tu žít ve společnosti lidí. Nedaleko na ostrově čeká ještě dalších pět. V nejbližší době přivede je sem. Jsou to zkušení námořníci, s nimi jistě se mu podaří dosáhnout amerických břehů. Dostanou se k většímu přístavu, kde kotví evropské lodi, a pak konečně návrat domů.